Ahoj děti, máme tu další video. Tohle video je pro vás pro prostředně pokročilý. Už jste určitě viděli, snad doufám, video, kde jsem dělala Čeču, otočku New Yorky, Jive, bránu smyčku a válc otočku doprava. Jo, takže to je jakoby pro vás. A teďkon ještě uděláme jedno video, snad se nám to vejde do jednoho, kde uděláme quick step, základní krok a sambu, tam uděláme zášvihy, botafoga a bušty, jakoby zvlášť to ukážeme, ty kroky a zopakujeme. Tak nebudeme se vůbec zdržovat, pokud chcete nějak jako rozcvičku si dát, tak si je třeba sami, pustujte se nějakou hudbu, rozcvičte se třeba podle toho, co znáte, ty cviky, co si pamatujete, nebo se prostě, já nevím, běhejte na místě chvilku, to je úplně jedno, nebo jestli nechcete se rozcvičovat, třeba už jste zahřátí z něčeho jiného, to je jedno, nevím, z čehokoliv, tak jdeme rovnou na to. Takže quick step. Tak, quick step začínáme. To šikmo. Není to rovně. Jdeme sice stále po kruhu, ale jsme šikmo. Kdybychom měli parkety, tak jdeme podle parket. Tak, a holky jsou šikmo. Šikmo zále stejně. Jo, tady je střed, takhle tady, jo, takhle jsme byli ke středu a takhle jsme ke stěně, jo, ke stěně. Tak a začíná se u valců, začínají holky levo vzad, kluci levo opravo vpřed a u quick stepu je to obráceně, začínají holky pravo vzad a kluci levo vpřed. Takže my jsme jen to holčičí, kterou udělám. Jdeme. Quick step, takže jdeme pravou vzad. Když si připravíme pravou vzad, nebo pravou nohu připravíme a půjdeme dva kroky dozadu, to je všechno. Slow, slow. Zase nám vidíte ta pravá noha a to uděláme čtvrt otáčku vpravo. Quick, quick. Jo, a teď jsme jako by jsme byli do druhých parkit, jo, se to bylo. A zase půjdeme od pravé nohy vpřed, slow, slow. A zase od pravé otočku zpátky doleva. Quick, quick. Tak, a jako zase můžeme jít zad. Slow, slow, zase k té stěně. Quick, quick. A jako půjdeme zase vpřed. Slow, slow, quick, quick. Tak, ještě půjdeme. Ono to podle kolečka to vychází, jak ještě půjde takhle. Abyste viděli jako ze zadu. Takže já sám pravou nohu. Jdeme tam k stěně. Slow, slow. Od pravé nohy čtvrt otáčka vpravo. Quick, quick. A i pak půjdu jakoby ke středu. Zase šikmo, slow, slow. A zase zpátky takhle doleva. Quick, quick. A dozadu. Slow, slow. Quick, a napředu, slow, slow, quick, quick. Ono to potom dělá takový zuby, jo? Takže jdeme jako takhle, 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 takhle. Takhle to pořád je, já to zuby. Pořád jdeme. Slow, slow, quick, quick, slow, slow, quick, quick, slow, slow, quick, quick, slow, slow, quick, quick. Vždycky se musíte otočit jednou doprava, a pak se zpátky doleva. A pak zase doprava takhle. A pak doleva. Jo? Kdyby si šli jako pod rukou, já tady mám pravou ruku, tady mám levou ruku, tak jdu slow, slow. Za touhle doprava. A slow, slow. Za touhle doleva. Slow, slow. Teď doprava za rukou. A slow, slow. Quick, quick. Teď doleva. Jo, abyste se natočili pořád na jednu stranu a pak by vám to nevycházelo. Jo? Takže vždycky na jednu stranu. Pak na druhou stranu doleva a pak doprava. Ne, půjdeme ještě jednou do kolečka. Dáme celý kolečko na počítání a pak půjdeme nahoru. Takže když si dáme držení, jsme šikmo zády ke stěně, pravou nohu a jdeme. Dva kroky slow, slow, quick, quick a vpřed od pravé slow, slow, quick, quick. Zad od pravé slow, slow, quick, quick. Před od pravé slow, slow, quick, quick. A vzad slow, slow, quick, quick. A vpřed slow,
slow, quick, quick. A vzad od pravé, slow, slow, quick, quick. A vpřed od pravé, slow, slow, quick, quick. Vzad, slow, slow, quick, quick. A vpřed, slow, slow, quick, quick. A vzad, slow, slow, quick, quick. A vpřed, quick, quick. Slow, slow, quick, quick, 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 slow, slow, quick, quick. A takhle pořád chvíličku. Je tam taková ještě věc technická, kterou se nevím, jestli doma úplně zvládnete ji tam jako vyřešit, ani nejde moc nemůžu, jak tady kvůli jako prostoru, to se potom až dobře dělá prostě na velkém sále, ale řeknu vám to jenom, abyste jako to věděli. Když jsme v rohu, jo, tak v rohu se to musí točit doprava míň, ty otočky, ty čtvrt otočky, se musí v rohu dělat doprava míň a doleva víc. Aby vám to vždycky vyšlo, že vždycky holky jsou zády k té stěně, jo, ty se nemůžou podívat na zdi, jo, ty pořád musí jakoby do toho středu. Jo, ty se pořád jsou zádama ke stěně, jo, takže pořád vám to musí vycházet k té nejbližší stěně, jo, takže když jsem tady, tak je tohle ta nejbližší stěna, až budu tam, tak bude tam nejbližší stěna, až budu tady na té straně, tak bude tady ta nejbližší stěna, jo, vždycky k té nejbližší stěně musí být zádama, jo, takže potom, když jsem v tom rohu, tak se mi mění ta stěna nejbližší a musím být pořád k ní zády, jo, takže tak to vychází, že vždycky doprava točím víc a doleva točím víc. Kluci zase jsou pořád zády ke středu, když zase koukají na ty stěny, koukají se pořád na zdi, se nemůžou podívat do toho, do středu, jo, a takže nevím, jak to doma, prostě je to asi úplně nepůjde doma, kvůli prostoru, ani mě, to tady moc, jako jde to, jo, jde to, ale lepší je to na tom velkém sále. Tak, to je taková technická věc a půjdeme na hudbu vyhodčičí kroky a pak půjdeme kluky na počítač. Počítáme. Pravá. Tři. A. Slow, slow. Quick, quick, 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 tak, to byly takové holčičí kroky na počítání i na hudbu. Půjdeme na klučičí kroky, to je jakoby stejný, ale zase vpřed. Jo, takže je to jinak úplně stejný, tak se to ukážeme. Bluško, koukej, bluško, ale prosím, ty nebudeš mě hrzet, že mě budeš hrzet, že mě budeš bluško tady, hrže mě to, koukej, no hrže mě to. No, jdeme ty koukyčku, kroky. Tak, kluci, jak jsem říkala, to musí být pořád zády ke středu, takže takhle, jo, tam je jakoby, pořád musí být čelem k té nejbližší stěně, jo? Tady mám jako nejbližší stěnu a budu k ní čelem k nejbližší stěně. A jak jsem říkala, je to obráceně než u balců, že kluci budou levou vpřed. Takže mám levou nohu a jdeme dva kroky od levé vpřed ke zdi. Slow, slow. Zase od levé uděláme čtvrt otočku doprava. Quick, quick. A jako půjdeme od levé vzad. Slow, slow. A pak zpátky. Otočku doleva, zase od levé, quick, quick. A takhle pořád. Slow, slow, doprava, quick, quick. A od levé dozadu, slow, slow. A zase od levé, otočku doleva, quick, quick. Zase od levé vpřed, slow, slow. Od levé otočka doprava, quick, quick. A od levé vzad, slow,
maso a otočka jako bude větší, protože jsem v rohu. Teď je tady ta nejbližší stěna, teď to je moje nejbližší stěna, tak k ní musím být čelem. Od levé dopředu slow, slow. Od levé otočka doprava, a od levé dva kroky vzad, slow, slow. A otočka doleva, zase od levé. Teď jdu zase k jezdi, od levé dva kroky před, slow, slow. Otočka doprava, a jdu od levé vzad, ale pořád jsem čelem stejně, slow, slow, a quick, quick. A jdu zase dopředu, slow, slow, quick, quick, a vzad od levé, slow, slow, quick, quick. Teď konec, zase tady nejbližší moje stěna. Kdyby jsme byli v sále, tak je tady ta ještě přede mnou ta nejbližší stěna. Jo, ale tady je ten roh malej a ta strana je tady malinká, tak mi to vidíš, že rovnou tady ta stěna je určitě nejbližší. Tak jdu od levé před, slow, slow, otočka vpravo, quick, quick, a od levé vzad, slow, slow, a zase otočka vlevo, quick, quick, a slow, slow, otočka vpravo, quick, quick, a od levé vzad, slow, slow, quick, quick, a slow, slow, otočka vpravo, quick, quick, slow, slow, otočka vlevo. A tady už je moje stěna a k ní jsem člen. Slow, slow, quick, quick. A slow, slow, quick, quick. Slow, slow, quick, quick. A vzad, slow, slow, quick, quick. Tak. Oni, holky, mají všechny ty kroky. Vždycky to první, slow, slow, quick, quick, slow, slow, quick, quick. Jo, to první slow a to quick quick mají vždycky od pravé nohy. Jo, takže to začínají vzat od pravé nohy, tu otočku i doleva i doprava mají taky od pravé nohy a zase vzad. A kluci mají zase všechno od levé nohy, takže i ty dlouhé kroky a i ty otočky mají od levé nohy a mají to vpřed. Tak, zkusíme se toho klučičí na hudbu. Hopem na slavbu. Tak, levá, levá, před. Dva, tři, a slow, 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 slow. Super, určitě to pochopíte, když tak přitáčíte zpátky, znovu to zkusíte na počítání, na hudbu a tak. Jinak dělej se dlouhý kroky, jo? Je to taky standardní tanec, takže jako u valců se dělají dlouhý kroky. Ty slow, slow se dělají dlouhý, jo? Tam je taky ten švih jako u valců, tam jsou dlouhý kroky, jo? Jenomže já dělám krátké a vlastně si ho moc jako vešle, ne? Jo, takže taky slow, slow je dlouhý, quick, quick je na špičku, jo, a to slow, slow je dole, quick, quick je na špičku, a slow, slow. Quick, quick, slow, slow, quick, quick, slow, slow. Jako máme vals, je raz, dva, tři, a raz, dva, tři, tak u toho jako se půjde slow, slow, quick, quick, slow, slow, quick, quick, jo? Je to taky švihový tanec, mě tam to kývadlo, stejně jako u valců. Tak a půjdeme na sambu, takže si zopakujeme na počítání zášvihy, pak rovnou na počítání botafoga, potom na počítání bušty nebo ty volty
A potom to uděláme všechno na hudbu. Snad toto jako zvládneme. Nehrzím ten nárok. Tak. Zášvihy. Tomej, začínám to udělat jedno. Všechno mám začít udělat jedno, protože tu mají kluci i holky stejný. A já udělám vždycky na obě nohy. Vždycky jeden začíná prostě druhou nohou, ale jak mají to jinak všichni stejný, než je můžeme mít takové jednou to. Takže já to můžu proti vám. A je to. Takže zášvihy u sami. Je krok do strany. A pak je takový ten přešlap dozadu. Přešlap a já na špičku malinko. Jo? A pak od té nohy je přešlap a zase krok, přešlap. Jo, to je celý. Jenom si krok, přešlap, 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 krok, přešlap. Krok, přešla, krok, přešla, krok, přešla. Tak, to si myslím, že není vůbec složitý. Pak se tam akorát, jsem zase houpy, jo? Takhle se pořád houpy, houpy kolenama. Bum, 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 jo? Takže když si jakoby řekneme ještě tu víc, tak ten krok je dolů, krok, snížíme kolena, krok, vystavně dolů. A ten přešla bude nahoru. Přešlap a půjde se dolů, jo? Je špička nahoru a půjde se dolů. Pak dáme se nahoru, uděláme krok, jde dolů a přešlap nahoru a dolů. Zase nahoru, krok dolů, přešlap nahoru a dolů. Nahoru, dolů. Vždycky jakoby ten krok musí jít přes kopeček, jo? Přes kopeček. Nahoru, dolů a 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 přes kopeček. Krok přešlap, krok přešlap, krok přešlap, krok přešlap, krok přešlap, krok přešlap. Co tam pomáhají ruce? Přešlap. Krok přešlap, tak jak si to houpnu rukama. Krok přešlap, krok přešlap, krok přešlap, krok přešlap, krok přešlap, krok přešlap, krok přešlap. Třeba vám to houpání nepůjde hned, to nevadí. Prostě to pořád zkoušejte, trénujte to houpání a ono to jednou samo půjde. Ještě jednu věc, co bych tam chtěla, aby jsme dělali, aspoň, je, aby jsme u toho přešlapu hezky vytočili takhle boky do strany, jo? Vždycky bude krok, přešlap, vytočíme do strany, přešlap, krok, přešlap, vytočíme, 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 krok, přešlap, vytočíme. Krok přešlap, vytočíme, krok přešlap, vytočíme, krok přešlap, vytočíme, krok přešlap, krok přešlap, krok přešlap, krok přešlap, krok přešlap, krok přešlap, krok přešlap. Oni to zrychlíme, když tam to není úplně rychle tanec. Jo, malinko zrychlíme. Jdeme to. Jedna doba, bum, bum. Tři čtvrtě doby. Tady je to čtvrtka. Tady je celá. Je tři čtvrtě, čtvrt, celá. Tři čtvrtě doby, čtvrt, celá. Jo, jsem tady na dvě doby. Je tam tři čtvrtě, pak čtvrt, to je jedna. A pak ta jedna doba. A to jsou dvě dohromady. Takže tři čtvrtě, čtvrt, celá. To tři čtvrtě, čtvrt. Je pro pokročilejší. My si můžeme říkat i půlku, jo? Půl, celá. A nebo tři čtvrtě, čtvrt celá. Tři čtvrtě, čtvrt celá.
Ten přešel takový rychlejší, jo? Bum, rychle a pomalu. Bum, rychle a pomalu. Krok, rychle a pomalu. Pomalu, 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 rychle a pomalu. Raz a dva. Raz a dva. Raz a dva. Raz a dva. A zrychlíme. Bum, bum, bum. Potom jsou ty botafoga, ty se posouvají malinko dopředu. A to je takový podobný, co? Začínáme takhle. Jednu nohu je pokrčenou, jednu nohu máme nataženou. Jo? A jdeme. Teď ta noha, co je natažená, je připravená, aby šla, ta půjde. A udělá malinký kruček dopředu, jo? Před tu nohu, malinký kruček. A teď ten přešel takovej, to do strany, a dva. To je celá doba, jenom pokrčíme kolena až tam. A mám druhou nohu. Ta půjde dopředu. Teď ta zadní půjde do strany, přešla. Přešla. A tady je pokrčí kolena. Zastala se ta první noha. Zase půjde malinko dopředu. Pokrčíme. Teď ta zadní půjde do strany, tam bude to A na špičku a dva pokrčí. A raz a dva a raz a dva a raz a dva a snížím nahoru a snížím a nahoru snížím nahoru snížím a nahoru snížím nahoru, snížím nahoru, snížím nahoru, snížím nahoru. Pořád se to střídá. Pořád ty kolena dělají tak nahoru a dolů. Jo? Bum, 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 bum. Tak, pokračujeme záležitě se stávky. Tady jednu nohu připravíme, jedna pokrčená, druhá do strany. Ale nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru. Dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru. A krok do strany a na místě. Krok do strany a dolů. Krok do strany a dolů. Krok do strany a dolů. Tak ještě půjde do vám. Toho paní. To jednou bude. To asi třeba to u někoho nebude hned, ale ono se to jednou dá. Když tak koupíte míň třeba, nebo vůbec zatím a postupně budeme trénovat tomu kolenu. Tak, pojďme. Natažená noha, pojďme předu, dopředu, zadní do strany a snížím. Raz a dva a raz a dva a raz a dva. Raz a dva. Tak, a jak jsem vám říkal u těch zášvihů, kdy chci, abyste tam byl tu kyčel, tu zadu, u toho přišlapu, tak tady taky, jo. Raz a vyjdeme po to strany. A dva, jo, a tady je s rukou. A tady jde nám nahoru. A dva. A raz, tady dám kyčel, jo. A dva. A raz a dva. A raz a dva a raz a dva. Já taky tam dávám kyčel, aby ten potom mohla jít. Jako kdybyste, to je možná už pro pokročilejší, ale vůbec nevadí, když už to budete vědět, jo, i ty kyčle a to houpání. Vůbec nevadí, třeba to ještě nebude zvládat, třeba ještě jako byste, jako ty středně,
pokročilý na začátku toho, ale vůbec nevadí, když to budete už jakoby vědět, aspoň teoreticky, a pak postupně tam můžeme jakoby přidat i prakticky. Tak, to byly to vlastně botafoga, a pak jsou ještě ty volty, nebo si jim říká i bošty, a jsou jednodušší. To, jak bude jakoby ze strany, tak dáme si jednu, překřížíme jednu nohu, jedna, jak už jsme tam křížen, tak je to, ta přední je pokrčená, nebo obě jsou pokrčené. Ta zadní noha bude do strany, na špičku, a ta přední, co byla, bude zase dopředu a pokrčí se. A, dva, a, dva, a, dva. A potom vyměníme nohy s rukou. Tak, překřížíme. Zadní, teď ta zadní kota, do strany, na špičku. A dva, pokrčíme. A dva, a dva, a dva, a dva. Tak, různovat vám. Teďko já mám pravou vpřed, levou vzad. Levá jde do strany na špičku, pravá překříží, pokrčí. Levá jde do strany na špičku, pravá překříží, pokrčí. Levá jde do strany špičku, pravá překříží, pokrčí. Levá do strany, pravá do předu. Levá do strany, pravá do předu. Měníme nohy. Teďko mám levou vpředu, pravou vzadu, pokrčíme. Pravá do strany špičku, levá překříží. Pravá do strany, levá překříží. Pravá do strany, levá překříží. Pravá do strany, levá překříží. Bum a bum. A pak je to malinko rychlejší a je to. Když to zrychlíme, tak to bude. Dva, a ra, a ras, a ra, a ras, a ra, a ras, a ra, a ras, a ra. Tak je to potom jedný. Při druhou nohu. A ras, a ra, a ras, a ra, a ras, a ra, a ras, a ra, a ras. Tak, teď tohle z toho, stavujte pozor, aby to nebylo takhle, no, takhle. Ať neumím, abyste tu zadní nohu, ta zadní noha, aby vám takhle nebyla dala za vám, jo? Vždycky ta zadní noha musí malinko jít před, jo? Dostane. A, dva, a, dva. I kdyby to byl malinký kruček, jo? Ta dva, ta zadní vždycky musí do strany. A, dva, a, dva, a, dva, a, dva. Tak, ještě to malinko začneme. A raz, a dva, a raz, a dva, a raz, a dva, a raz, a dva. A ještě zpátky. A raz, a dva, a raz, a dva, a raz, a dva, a raz, a dva. Tak, kdybyste u jakýchkoliv figury, z těch tří, u sambi, buď u zášvihu, nebo u botafog, nebo u buštu, potřebovali ještě díl si to zkoušet jako na počítání, tak to, přetožte zpátky. Dejte ještě si ještě jedno kolečko takhle to napočítám. A klidně potom ještě znova a klidně znova. Prostě dokud si nebudete jistí, že už to jde na hudbu. My půjdeme teďko na hudbu a zopakujeme si zášvihy, botafoga a bušty na hudbu. Začneme tam dočneme. Raz, dva, tři a raz a dva, raz a dva, raz a dva. Raz a dva, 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 raz a dva. Раз, а два, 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 раз, а два. Pomalu, rychle, pomalu, pomalu, rychle, pomalu. Raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a
dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva. Tak, to bude zašvih. Tak, tomu se jakoby říká základní krok, my tomu tak říkáme. Není to základní krok, ale to jsou zášvihy, jo, ale takový pro nás je takový základní krok. Teď koukám ty botafové na nohu, to je to vzpůsob dobře. Tak, noha do strany, noha pokrčená a tady ta noha pracuju. Raz, dva, tři a raz a dva, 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 raz a dva. Tak, až zpátky. A, raz, a dva, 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 raz, a dva. Tak, tohle ty bota soda. Když tak přidáš to zpátky a zkouši to znova a znova a znova. A dám ještě ty busty. Tak, tři, a, raz, a dva, a raz. A raz, a dva, a raz, a dva, a tu dva, tři, a raz, a dva, a raz, a dva, a raz, a dva, bum, bum. Takhle, ze strany. A krok, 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 a druhou stranu. Raz, dva, tři, a krok, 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 krok. Tak, a takhle to bylo na hudbu všechno. Když tak si to opravdu přetáčejte, kdybyste chtěli ještě na hudbu si dát tu jednu věc, nebo pak i druhou věc, i třetí věc, se jedno, všechno nebo na počítání. Já to budu muset ukončit, protože se mi už i dochází paměť na mobilu a vypíná se mi to. Takže budu končit. Doufám, že vám to nějak jako pomůže, připomenete si to všechno. A tak já budu končit a mějte se hezky, tak pa.